Dneska jsme se rozhodli navštívit hrad Valštejn a ten bude někde na konci tady té lesní cesty. Postupujeme lesní cestou asi tak 3 kilometry nebo 5 kilometrů od Turnova. Tak tady zase se jde kolem takovýhleho skalního bloku. Nahoru. Jakohle, prosím, že mám tam věci, které jsou pro mě důležitý. Tady, tady. Tak jsme se doškrábali od spoda krásnou lesní cestou na vršek a tady na pískovcových skaliskách stojí hrad Valštejn, který, jak jsme se dozvěděli dole, po Valštejnech potom koupili od něj markvartici, který byli s Valštejnama příbuzný. Tak tadyhle. Tadyhle to je ten most, jak tam dole psali, že se do toho hradu přichází tady tím mostem. Je to zavřený a tady se to takhle táhne dozadu a tamhle vzadu někde by měly být zbytky starého Valštejna. Tady jsou, to je jako jedna část toho Valštejna je tohle, jo, jedna část. A druhá je někde tamhle. Tak tady je ta druhá část někde. Tady jsou zbytky zdi té druhé části. Tady je hrozný krpál dolů. Jedna skála je tady a druhá skála je tady. A tamhle na vrchu je zbytek zdí starého Valštejna. Tadyhle je zbytek. Zbytek zřejmě hlásky. Nahoře jsou krásné borovice. Já to potom ještě. To jsou hrozný pískovcový takový bloky, strašlivý bloky pískovce. Zdi starého Valštejna stojí na takovémhle pískovcovém bloku, který tady je od pradávna. No, tak jak jsem říkal, tenhle ten hrad Valštejn, jak říkala Mančí, že byli tam Smiřický ze Smiřic, na co oni pomřeli, si říkala? Na hemofílii. Na hemofílii, tak tenhle ten hrad Smiřický ze Smiřic a Valštejnů a Markvarticů se stává, jak jsem říkal, ze dvou částí. Z tamtý, jak tam vede ten most s těma sochama, to je taková novější část. A tady zůstal na tom skalním pískovcovém bloku takovýhle krásný zbytek, který je opatřený borovicema, který to tam umocňují. A tím je to hezký, jak ty borovice rostou mezi těma starýma zdma starého Valštejna.